Můžu? Nový PlayStation 4 Slim verze 500 GB. Stále stejná krabice. Co najdeme v balení? Samozřejmě návody, jako u všeho. Headset pro snadnou komunikaci při online hraní. Nezbytný HDMI kabel pro propojení, micro USB kabel k nabíjení DualShocku. Nový DualShock. Pozměněná notifikační dioda, můžeme říct. A samozřejmě napájecí kabel. A teď k samotnému PlayStationu. Který vypadá následovně. Jak si můžete všimnout, ze spodní strany Sony udělalo snad typický znak pro PlayStation, a to kolečko, křížek, čtvereček a trojúhelníček. Jsou to poměrně hezký znaky i nožičky. Tyto znaky jsou vyraženy i zde. Tady najdeme přihrádku na hard disk pro rozšíření paměti. A zde jednotlivé konektory. To je nový PlayStation 4 Slim.